A já tady teda nechodím úplně často. Byl jsem tady dvakrát, třikrát. Michal mě teďka oslovil, abych něco tady prozradil. Já teda se zeptám nejdříve, kdo je tady jakože profesní programátor. Tak se vám všem omlouvám. Zároveň vás trošičku lituji. A to proto, že já programátor nejsem, ale rýpu do toho. A jsem hrozně rád, že se tím nemusím živit. Protože mám pocit, že mi to dává daleko větší možnosti a volnost, než kdyby toho člověk musel sedět každý den. A trošičku to, o čem jsem chtěl tady dneska mluvit, je... A to vychází, já si myslím, že celé tady ty hrátky s hardwarem jako takovým vychází z těch možností, které dneska máme. Takže já tady možná trošku přeskočím. Kdo je programátor? A ona ta definice samozřejmě poměrně složitá. To je úplně jednoduché. Programátor mění kafe na kód. I tak by se to dalo říct. Já si myslím, že v něčem člověk je takový jako svázaný. A mě vždycky obdivovali, já teda nedělám žádnou vědeckou činnost, ale mě vždycky fascinují ti lidé, kteří jako se zabývají něčím, do toho zahrnou to programování. Jo, a mě to jako fascinuje, já si myslím, že to je tak, jak se člověk dostane potom, co se tomu říká, ten hacking a takové jako věci, jakože, ale jako v tom pravém jako slova smyslu, asi ne v tom cracking, že? A když někdo pošle nějaké fotky a řekne, dej je někam, nechci říct na web, já se úplně o takové věci nestarám, ale třeba i na ten web, tak já většinou mu po 2 do 3 minut posílám zpátky, je to tam, anebo zrovna to běží, jo? A já si myslím, že tam je velký rozdíl v tom, jakože si to odklikat, anebo si říct, tak dám tomu malinko toho času, naprogramuju to, ať se to tam potom někde potichu v dálce konvertuje. A to je trošičku jakože možnost využít toho programování v tom běžném životě, ne jako vy, že se tím živíte, ale v tom, že si dělám ty svoje obyčejné věci. Jo? Já teda nikdy nevím, co bude za další slide, já jsem si to tady tak úplně neudělal, takže jako ještě možná se vrátím trošku zpátky, využití programování a tady minule jsme narazili na Dockery a na Amazony Cloudy a na spoustu věcí. Já jsem tady zmínil toho Penguina, který možná znáte, možná, že už dneska nikdo neznáte, protože Penguin jako server už je dlouhé roky mrtvý. Ale byl to jeden ze serverů, který v podstatě jako první v Čechách se zabýval vlastně podporou Linuxu v Čechách. A pokud trošičku víte tu historii, tak možná víte, že než vznikl Linux.cz, tak vznikl Penguin.cz. A ta skupinka lidí kolem Penguina potom v Ostravě začali dělat nějaké setkání, takové podobné tady těmto. Jinak ještě zpátky tomu mému jménu, tak pokud budete hledat Petra Vaňka, tak je ještě jiný Petr Vaněk. A ten je programátor. Možná, že jich bude víc a my jsme se třeba potkávali v té ZOOP komunitě kolem Pythonu a takových věcí, ale on je dobrý programátor, já teda tam jako nedosahuju. Takže pokud si ho najdete a splete si jej se mnou, tak budu rád, protože budu vypadat, že jsem na tom lépe. Z hlediska programování. Nicméně ten Penguin, proč to zmiňuji? Penguin stále vlastně je někde v nějakém datacentru a my jsme měli problém s tím, že jednou třeba za půl roku odešel ten hardware, nebo bylo potřeba restartovat. Já potom nějakou dobu jsem byl v cizině a my jsme prostě řešili to, kdo do té Ostravy zajede a stiskne ten reset. Jo, a to je prostě úplně jako banální problém a to Arduino naprosto úžasně vlastně zpřístupnilo tady takovouhle hloupost nám běžným lidem, kteří si myslíme, že programování a hardware je černá magie. A my jsme řešili někoho, kdo by nám udělal to, že prostě bychom nějak přes SMSku něco, aspoň tu CD-ROMku otevřeli, jako jo. Co Linuxu to umíme, ale že se tam nebyli schopni nějak dostat a nikdo nám to neudělal v té době. Já si myslím, že dneska by to byla otázka nějaké dotazů v nějakém fóru, nějaké komunitě a nebyl by to problém, ale v té době to byl prostě problém neřešitelný vzdálený reset, jo, jakože řekněte si tak, co to je, jako jo, prostě stisknout jeden pin. Tak, to byl ten problém, trošku řekněme, jo. Ta volba platformy je dneska trošičku ještě větším problémem, protože samozřejmě ty Arduino, Army, Raspberry, Kubiboardy, Olimexuina, Gooseberry, cokoliv, co nazvete, cokoliv, co najdete, a ten problém je samozřejmě v tom si vybrat. Možná, že pojďme trošku tady, aby jsme si ukázali, jaké ty možnosti jsou. V mém případě, já tady teďka se pokusím, jestli se mi podaří, je to často problém toho, jestli něco mám nebo nemám.
protože pokud dostanu se tady, jo, dostanu, akorát teda zrušíme si tohle okno, výborně, jsme zde, paráda, já se tady trošku schovám. Ony ty programování nejsou asi až tak složité. Mini? Mikro? Mikro. Mikro? Řádově 80-100 korun na eBay. Zapojit to na nějaký breadboard taky asi není úplně problém. Nicméně to, co já tady chci nalistovat rychle, snad se nám to podaří, to už jsme někde dál. Tak moje děti, všude samé Lego, neděle ráno. Jo? A teď jako samozřejmě podobně se válí takovéhle věci. My bychom možná chtěli, aby si s tím ty děti hráli, k tomu trošičku ten little bit, že ty možnosti, které tam jsou. Já tady chci dojít ještě k jiné fotce, to není, to se tomu se tak dostaneme. Tak, ještě k tomu snu, tak aby jsme to všechno začali spojovat, ty indicie, které tady padají. Co budu dělat, koupím si to Arduino a najdu si tomu projekt. Koupím si knihu a co s ní teďka budu dělat, tak ještě pojďme kousek dál. A ještě jeden zásadní problém, ta fotka tady nedošla, ale to nevadí. Tahle ta je dost dobrá, aby nám tomu stačila. Totiž, oni všechny ty Arduino stojí tak 200, 300, k tomu ta doprava. Jo? A teď my se vždycky dostaneme k tomu nějakému finálnímu provedení a ne každý je dobrý, aby prostě udělal ten etching a udělal si celé to PCBčko, osadil a finální. Mi to většinou dopadne takto. Problém je v tom, když to necháte někde vhodně umístěno, škoda, že ta jedna fotka tam neprotekla, to nevadí, tak já třeba to řeším tak, že tím doma ze soláru, z fotovoltaiky měřím aktuální napájení, aktuální proud, měřím, kolik je v baterkách, no ale protože to tam na těch baterkách celé leží a ona žena přece jenom do těch prostor někdy potřebuje vstoupit a ty dráty, jak tam tak jsou, to teda není ten motor, že? Pozor, tak už, jako, už pár těch Arduin jako odešlo. Jo, a ono to je samozřejmě jako to není problém, tak jdete koupíte další a ono potom zase další schoří a potom třeba schoří zdroj. A ono to furt odchází a má docela velkou jako úmrtnost tady těch desek. Si musíš koupit takovou tarnou pistoli a všechno to do toho gizdu jako vždycky dostaví. No, mě to trošku mě mrzí, že tady neprotekla ta jedna z těch fotek. Není tady nikde, je to docela škoda. A to tady máš šipku, ještě Petře vpravo, dívej. Jo, to by mohla být ona, podívej se, tak počkej, zkusíme. Já jsem přeskočil. Takže teďka nevidím, já zkusím tu tu. No, se objevilo. Ne, to byla, jo, počkej, ne, ona tam řeš tam, nevím, no, škoda, to nevadí. Ale dívej, tam máš mor, vidíš to? No, ukáž, počkej, zkusím. Oh, já jsem otočený. Klik. Ne, já jsem si myslím, že není, že? Jo, jest. Tak, to jsme chtěli. Pojďme. Tak, toto prosím, celé. Já si myslím, že jako pro nás lidi, kteří nerozumí hardwareu, ale říkají si, jaké jsou tady možnosti, je jako ten úžasný výsledný efekt. Jaký váleček? Váleček, počkej. Jako na stěně. Jako vzorek statek. Ten už tak typoval 54. Bohužel tady je ten prádelní, jako to je ten prostor, prostě kam ta žena občas jako nejde, jo? Takže jako toto celé naprosto perfektně fungovalo, teďka jsem to přesunul teda už jinam, už jsem se rozhodl, že opustím ty prostory, ale z hlediska těch možností a z hlediska toho, já si myslím, že jedna věc, pokud si dneska odnesete domů, tak je inspirace k tomu, že ty věci jdou dělat. A toto celé opravdu je schopné měřit proud, který ta fotovoltaika dává, měřit to napájení, celé to online posílat do Pačuby, nebo dneska už se to jmenuje jinak, že zároveň vytahovat si nějaké informace z Minvelu, z toho měniče. Oni ty firmy jsou takové hrozně protivné, oni ty protokoly nezveřejňují, ale zase mají lenivé programátory, ono se v tom assembleru dá něco vytáhnout a nějaké volání najít, takže bylo možné potom vzít na posiliové lince, vytáhnout ty data a zase z toho měniče samotného, případně ho ovládat. Ale je to chumel. Je to chumel, já se to přiznám a to je částečně problém toho celého a pokud člověk začne ty Arduino řešit a není opravdu v tom dobrý, tak si řekne, chci ten motor, ten tam byl taky, ale to znamená řadič, nebo budič, jakkoliv to nazvem, k tomu pár nějakých odporů a vždycky z toho je to, já tomu teda říkám vosí hnízdo. Z jiného kraje. Takže u mě ještě zpátky, pojďme sem. Já teda ty prezentace většinou rozdávám, tak já to dám v PDFkách, já to budeme brát. Já to dělám v docbu. Tak já to potom řeším jako něco, co mám a něco, co nemám. Jo, prostě pokud se mi tam nějaké to Arduino válí, tak ho použiju, ale pokud tam není, tak se mi nechce objednávat další, protože vím, že schoří. Tak, já tady ještě zmíním jednu nejmenovanou firmu.
tady ti chytří kluci, kteří dělají takové pěkné světelné efekty, občas přijdou a řeknou, proč si nevezmeš tohle, tady se nám toho válí, prostě někde se pokází nějaká deska, už musím začít tu tašku, někde se válí nějaká deska, použij tady ty naše desky. A já jsem si vždycky říkal, no tak jako není to problém. Ale je to někde jinde, protože to Arduino udělalo tu krásnou věc, ten bootloader, to je prostě bomba, že je použít to krásné grafické, jakože prostředí, naprogramujete si 5 řádků kódu, na uploadu neřeším nic, neřeším nějaký velký hardware, všechno to mám v jedno, veškerý software, a já třeba často jsem řešil, jakože se tady musím nějak jako přijet zesáčkovat, že jo, do toho jako Raspberry, který je tady někde na stěně a poslat to tam a teďka přes ten makefile, ale ono to všechno jsou už potom takové jako přes ty AVR tools, takové jako klíčky, ono to je postavené na něčem úplně jiném, tak jako Littlebit jsou postavené na tom, že to zaklekne do sebe. Ono se s tím dá dělat další věci, ale jako ten primární princip je někde jinde. Hardware má takový zásadní problém, že je těžký. To je jedna z těch desek. A to, na co se díváme, je už vyrobená, customizovaná deska. Jo? K nějakému konkrétnímu, já to nechám malé, konkrétnímu účelu, tady ještě možná zmínit takové jako customizované věci. U té fotovoltaiky nebo u těch obecných měření, že tady jako odborníku, se hodně třeba lidi, kteří to dělají, používá, to je česká firma, myslím, že? SDS. Já to vidím poprvé, ale jsem viděl. A je to firma, aha, tady už jsem nechtěl, je to firma, která v podstatě postavila jednočip, k tomu nějaké interfejsy, příslušenství věci. Jediné, co je na tom poměrně specifické, je, že k tomu mají dokódované rutiny pro vyčítání vlastně odběru napětí a proudu. Mám pocit, že při komunikaci třeba s měřiči, s elektroměry. Jo? To je taková poměrně jediné specifikum, možná to tak jako řeknu špatně, tady té konkrétní desky, ale hodně lidí se toho chytá, protože to je to, co oni řeší, a místo toho, aby si tu funkci napsali v Arduino sami, tak jako kdyby jdou do té specifické desky. Mi to vždycky přijde hrozná škoda, jakože to Arduino dává takové možnosti, a potom člověk obejde všechny ty jako možnosti, které jsou, a koupí si to hotové. Jo? A v trošičku v tom vidím jako své zklamání, jakože proč, když si to můžu udělat sám. Jo? A stejně ti lidi to musí doprogramovat, takové jako PLCčko, jo, trošičku nachystané. Jedno, ještě další indicie je ten koncept toho upcyclingu. Totiž dneska třeba ty ARMy, o kterých se budeme za chvilku bavit, se používají v hrozně moc věcech. Ten Atmel třeba bude někde taky, ale pokud vlastně v něm nebude nahraný ten správný bootloader, pokud nebudete mít potom programátor na ten Atmel, tak s ním už nic neuděláte. To už prostě bude uzavřená věc, vyletovat ho, přeprogramovávat to může být docela složité. U těch ARMů, ke kterým se dostanu za chviličku, buď to použijete programátor na nějaké rozhraní, anebo se dá vydělat pár triků a poslat mu na ty bootovací piny jenom nějaký příkaz. On se přepne do nějakého defaultního bootloaderu, který tam ten výrobce dává vždycky a čeká na novou sadu instrukcí, takže vy si ho můžete naprogramovat. Takže teďka jako už probíhá takový jako search na internetu, jakože ve kterých práčkách se to používá, ve kterých prostě dalších jako kdyby věcech, zmíním za chvilku. Takže jako to je jedna součástí toho. Mně se na tom líbí ta možnost toho upcyclingu v tom, že zase u toho Arduino krásná věc, dostali jsme to prostě, pokud někdo čte Hackaday, tak prostě tam jako už dneska téměř není projekt, který by neměl Arduino. Ti lidi už se na to alergičtí, jakože to už ani není jako nějaký prostě homemaking nebo prostě maker movement nebo tady ty věci, to už má Arduino, to už je moc jako high level. No, pak jo? Stal se z toho ten stavební kámen. Tak, úplně suprovně, jako úplně suprovně, jo, úplně. Tak, mně se strašně líbilo to tvoje demo, já jsem si to ještě udělal jinak. Ale já to teďka přeskočím asi, abych nevystřídal všechny, a možná řík mohl, no uvidíme, jak to uděláme. Jo, ještě nejdříve možná uvedu ten ARM, ať se trošičku pobavíme. Takže, zatímco ARM je postaveno na Atmelu, tak ten ARM jako takový je samozřejmě dneska už ve všem, že jo, v mobilech, v laptopech, ale i v takovýchhle malinkých destičkách. On potom ten Cortex-M je poměrně specifická, jako kdyby specifická architektura sama pro sebe a je vlastně cílená na takové jako kdyby ty jednočipové varianty. On ten procesor samotný už je dneska daleko levnější než i to Arduino jako takové.
tím, že se toho dělají takové ohromné tuny, tak ta cena šla dolů. S tím, že těch variant, pokud se do toho vrhnete, je strašně moc. A zase zpátky, já jako neprogramatér a nerozumím hardwareu, prokousat se tady tím jako množstvím, to je teda dost náročné. A zjistíte, jako, že žijete v těch datasheetech a najednou je rozdíl mezi F4 a F3, F2. A oni se liší silou, to znamená, řekněme třeba výpočetním výkonem, nebo velikostí paměti, nebo třeba periferiemi. A pokud se postavíme ještě dál a podíváme se na nějaké hotové věci, já jsem to teda nevygoogloval rychle, ten Pebble, chytré hodinky, samozřejmě ARM Cortex, pokud si řeknete Nest, jo, chytrý termostat, určitě znáte, ARM Cortex, jo, spousta těch věcí využívá ten ARM jako takový, ale to, že tam je ten Cortex a to M-ko neznamená, že všechny budou stejné. Ony ty varianty dělají poměrně velké rozdíly. Já jsem tam tu fotku těch světel ještě dal proto, ať máte trošičku představu. U nás samozřejmě děláme i LEDky, spousta těch věcí vyžaduje konfiguraci, takže naši kluci dělají to, že mám pocit, že do té F3-ky narvali, nechci říct celé Node.js, ale aspoň to jQuery jako, jo, s tím, že ten web server si teda píšou třeba sami, anebo použijou už něco, co existuje, ale jako kdyby nasypou to do toho celé, aby ta konfigurace probíhala třeba přes webový prohlížeč, procesor má dost síly na to, aby ten web jako kdyby se tam obsáhnul a ono to působí na toho člověka krásně a takovým jako uceleným dojmem, ale ve skutečnosti je to jenom malá mrška, která není až tak nepodobná tomu Atmelu a té Arduino vrstce, jo? Jinak potom samotné ty varianty ještě, a zase jo, pokud si do toho vrhnete, tak zjistíte, že to je prostě strom, který jako ta firma STM Electronics generuje jako v ohromných prostě množstvích a každý z těch procesorů je ještě jiný, já do toho úplně nechci zabíhat. Tak teďka možná udělejme si takové malinké demíčko, jo? Já ještě jsem začal teda od toho, že používám customizovanou desku, nebo jako specifickou. Pokud byste s tím chtěli začít vy, tak není nic jednoduššího, než v podstatě tak, jako existuje Arduino, tak existuje development board, ještě se podíváme ještě, který má na sobě USB rozhraní a to je všechno, co řešíte. Jako kdyby to znamená nějaký jako programátor, kompatibilita s nějakým jako softwarem, o takovéhle věci už nemusíte jako kdyby řešit, oni i to STM jako kdyby pořešilo, to ať je to hodně přístupné těm vývojářům, jo. Já tu desku nepoužívám už zpátky k tomu, že prostě mám přístup k něčemu jinému, takže i ten programatér musel být trošičku jiný, jestli jste češtiny, dám někdy trošku legraci, tak se mluvám těm, mi to vadilo, a tady z klobouku si vytáhneme jenom úplně obyčejný, já to mám teda v krabičce od Cirek, FTDI, na seriovou linku převodník, takže nic jako jiného, nic složitého, ale my prostě z toho USBčka na tu seriovou linku se potřebujeme nějak dostat. Tohle to nám bude stačit. Máme tady baterku, máme tady nějaký motor, máme tady nějakou desku a udělejme nějaké úplně rychlé demo. V čem by byl takový úplně prvotní vizuální zásadní rozdíl mezi Arduinem a tím ARMem. Tak, to světlo je ostré, dělá ostré stíny, proto tady není vidět, ale já to znám, já se tím pohybuju denně. Tak, zapojí. Tak nějak, já se tady omlouvám, jsem tady právě rozbil nějaký breadboard. Tak, výborně, to se nám tady, vy to nevidíte, ale já už to vidím. Tak, zapojíme. A trošičku ještě problém zase, V tom breadboardování je v tom, že prostě ono to většinou v té fázi zůstane, kdežto já, co chci si hrát, je třeba motor. Je tam ten budič máme, ten motor jsem tam taky nějaký vyhrabal, nějaká kompletní kabeláž, takže ono se s tím pracuje daleko jednodušeji. Jdeme tomu nějaké napájení teďka. A ten motor odpojím, až vás trošku překvapím ještě. Tak a pojďme. Tak třeba máme dobře plus a minus, výborně. Teďka tady úplně jednoduše, já se možná zkusím přesunout sem, jo, tady musíme zrušit to okno, že? Výborně, no to se podíváme za chvilku, tam se nemusíme tady překvapovat, nevadí. Dobrý. A zkusme si tam nahrát něco, co by vypadalo, kdybychom to tvořili v Arduino. To znamená, máme naprosto dokonalou adresářovou strukturu. Tak, výborně, tak super. Takže když si budete hrát s Arduinem,
například. Budete chtít volat motor, já ho položím na stůl, ať to má trošku zvuk. To dopadne třeba takhle. A on se krásně točí, že? Super, akorát ten problém, který to má, je, že to není úplně plynule. Jo, ale už to je supravní, jako to už je bomba. Zpátky k těm dětem. Ona se to musí hýbat. To se prostě musí hýbat. Jako můžeme, my se můžeme snažit, jak chceme. To se prostě musí pohnout. Tak, toto bylo pěkné, ale jako úplně se mi to nelíbí. Jo, a ten problém, který u toho Arduina začne existovat, je v tom, že vy si řeknete, tak super, najdu si knihovnu, která to pořeší. A najdete knihovnu, která bude kompletně napsaný, prostě napsané řízení nějakých bipolárních krokových motorků, a ta to udělá pěkně, lineárně, krásně, bez cukání. Ten problém, který budete mít, je v tom, že pokud ta knihovna nebude existovat, tak to neuděláte. Musíte si ji napsat sami. Jo? Což je taky zajímavá věc, ale přece to Arduino je postaveno na jiném principu, jakože prostě je rychle, hop a skok a je to tam. Zkusme to trošku vylepšit. Tady bude někde třeba nějaký lepší motor. Zkompilujeme, výborně, nějaké chyby nevadí. A tohle je úplně jiná story. Jo? A já bych sem na tomhle chtěl malinko demonstrovat ten rozdíl mezi tím, když použijete něčí knihovnu, u které vůbec netušíte, co se v ní děje, a mezi tím, když si to napíšete sami. Ale k čemu tady musí dojít? K tomu pochopení, jak to funguje. A to je často ten zásadní problém té síly toho Arduina a té slabosti tady těch ostatních desek. A to je totiž to, že vy teďka jste v tom úplně sami. To znamená, na každý kousek toho hardwareu, na každý ten jednotlivý bit si musíte šáhnout sami, můžete se s někým poradit, ale už to nebude tak, že si řeknete, vezmu si knihovnu, hodím ji tam a už to jede, což je super, ale pokud to není dokonalé, tak už s tím nic neudělám. Já jsem ještě hledal jednu fotku dneska, kde jsme běhali kolem stodoly a jsem ztratil prstýnek, žena toho docela těžce nesla, tak jsme vytvořili hledačku kovu. No, všechno bylo super na Arduinu. Kód jsem našel, protože bych ho nenapsal, že jo. Ukázku jsem našel, teď jsem to celé. Namotali jsme s dětma ty cívky, vrbový proutek, všechno super. Škoda, že není ta fotka. Teď jsme chodili, ano, to vždycky minutu fungovalo a pak se to rozladilo. A naše prostě schopnosti už nebyly takové, abychom byli schopni to upravit. Prostě nějak se nenašel. Byl to dobrý projekt na víkend, to bylo dobré, všem se to líbilo. Ale dál už jsme neměli možnost jít. Jo, a to je to, co trošičku, jako kdyby, v čem já vždycky cítím ten problém toho Arduino jako takový. Ale nemusí to tak být, nemusí, no se to dá třeba i zlepšit. Já to teďka zastavím, no pískání třeba někomu může vadit. Tak a teďka nevím, kde jsem, tak zkusme se vrátit zpátky. Výborně, tak jo, tak jsme na dobrém místě. A pokud by se četli tu dlouhou tady, tak je to, co jsem řekl. V okamžiku, kdy se vrhnete do těch armových procesorů, tak jste v tom sami. Vám nepomůže žádná komunita, protože těch komunit samozřejmě je spousta, ale už to není o tom, jakože rozblikám si letku, ti lidi řeší úplně jinou úroveň věcí, a pokud se samozřejmě překlenete přes ten prvotní odpor k tomu, co se tam děje, tak už je vám vlastně zbytek úplně jedno, naprogramujete si v tom cokoliv. No a to byl částečně i můj problém s Arduinem, že bych ho neměl rád. Tak, to jsem teďka zmínil, výborně. Tak, pojďme trošičku ještě prakticky. Příklady, ne? Nejdříve knihovny. Tak, řeknete si ARM, je to jiné než Arduino, v čem je to silnější, čas dobrý, je to silnější, třeba jsem schopný na tom dělat víc věcí, řekneme si proč a jak a nač, tak co to pro mě obnáší, tak asi by dávalo smysl vzít a podívat se, já jsem to až tak úplně nechtěl, právě proto možná googlovat, hledám development board, najdu, stojí 300 korun, poštovné 150, za 450 korun, mám to doma, je to nachystané přesně jako to Arduino. V čem budu programovat, co budu dělat? A zjistíte, že existuje oficiální podpora od STM, to znamená mají vývojové prostředí nějakým způsobem, mají i knihovny, no, anebo existují jiné přístupy. Já možná použiju ten prohlížeč teďka. Výborně, může být. Tak, dobré použít historii.
zjistíte, že to existuje projekt libOC OpenSAM 3, tady někde. Tak, výborně. A to je v podstatě open sourceová implementace funkcí volání a hlavně vlastně přístupu k registrům na celé té platformě všech těch ARMů, Cortexu, MEC, jo? To znamená, oni vzali ti borci a prošli celé ty dokumentace, specifikace a udělali celou sadu vlastně knihoven, které jsou těm programátorům k dispozici. Co to ale znamená? Pro vás to znamená to, že přesně opak toho Arduina, kde je prostě jedna deska a vždycky kompatibilní se vším a jeden kód, vždycky kompatibilní se vším, tady jsou minimálně dvě naprosto odlišné knihovny, dvě naprosto odlišné skupiny příkladů, kde vy si najdete něco, co vás zajímá, a zrovna je to třeba ta oficiální, a tu vy nechcete, protože jste si řekli, že použijete tu otevřenou. V čem je její výhoda, jenom úplně obecně, ona je psaná lidmi pro lidi, a ne firmou na prodej. Jo, prostě ty funkce jsou popsané a ty samotné registry jsou popsané tak, jak byste si je pojmenovali, kdybyste se nad tím zamysleli, ale ne, když se sedne, jak se to říká? Komitý, jako jo, prostě ta jako skupina, která musí rozhodnout o tom, jak se to bude jmenovat, aby to bylo jako i marketingově prodejné, jo. A tam ty věci často nedávají smysl, jo. Ale už je to první kámen, nebo jeden z mnoha prvních kamenů, který musíte jako kdyby překonat. Na druhou stranu, na tom webu, úžasně udělané vyhledávání a co potřebujete najít, tak najdete. Samozřejmě potom v tom projektu, na který ještě koukneme, tak samozřejmě jsou i nějakým způsobem příklady a existují, jo, takže na to koukneme. Tak ještě zpátky úplně na ten začátek, jakože proč vlastně použít něco jiného než to Arduino, a tam těch rozdílů bude několik, člověk zjistí, že i to Arduino jako takové má samozřejmě spoustu výhod, ale já to teďka popíšu možná, že technicky neúplně správně, protože říkám, Arduino ty možnosti některé dává. Hodně věcí, které jako kdyby člověk, který nikdy neprogramoval hardwareu, řeší, je buď to, že to celý ten prostě program jako kdyby plyne, nebo si ho třeba řeší ve funkcích. A to je to takový ten lineární přístup, jak se řeší na Arduino. Prostě chci udělat něco, tak tady na chvilku zastavím, potom tu letku třeba rožnu, pak třeba za chvilku zastavím a potom třeba půjdu dál. Jo? V okamžiku, kdy začnete dělat trošičku větší kód, tak zjistíte, že ono se to třeba někde zastavilo a ono to pak stálo a ten jiný kód třeba neprobíhal. Jo, vy byste chtěli to malinko rozdělit, to co ty army v principu od začátku řeší, jsou timery a interrupty, to znamená, vy si nadefinujete nějaké smyčky, nějaké časovače, které mají vyvolat přerušení a v tom přerušení si potom obsloužíte to, co chcete dělat. To znamená, kdybyste si řekli, že to je nějaké událostně, jak se to říká česky, ovládané programování, jo, řízené. Tak no to je ten vlastně základní znalosti, mi schází. Tak tady jste schopni si ty události nějakým způsobem generovat sami. Co to ale samozřejmě potom znamená, je, že spoustu věcí řešíte zase v tom, co vy jako programátoři už máte, jako kdybyste školy někde, v těch stavech, to znamená, v každém cyklu třeba udělám nějakou část, posunu se v tom kódu jenom o malý kousek, změním stav a jdu dál. V tom Arduino takto se to neřeší. Ne, že by to nešlo, ono se to dá samozřejmě a dělá se to, ale ty příklady, které najdete, to nepoužívají. Další výhodou může být třeba spotřeba, ale tomu se dostaneme za chvilku. A to, že vy chcete komunikovat s nějakými periferiemi a zjistíte, že tak na Ardu jsou kolik dva hardwareové serverové porty, případně si je můžu emulovat na těch pinech s nějakým softwarovým, jako kdyby USARTem. Ony ty STM-kové procesory už ve standardu mají třeba 2, 3 nebo 4 hardwareové UARTy, což je někdy ohromná výhoda. Tak zpátky k tomu Arduino. A ten můj už zásadní problém s tím prvním příkladem, a to je ten blink na těch letkách, že tady u něho jsme. To, co já jsem nikdy nepochopil, když jsem si hrál s Arduinem, bylo to, že tady mám problém. A že ten procesor tam prostě stojí a čeká. A všechny ty příklady, které si najdete, prostě tohle to bude pro vás ten vzor. A každý vezme, řekne si, tak to je lehké, už to chápu. A teď si naprogramuju ten svůj projekt a už se měří, už se na těch pinech odčítá. A najednou začne někde se ztrácet ten čas, prostě někde, jako kdyby, ten procesor pořád stojí a pořád na něco čeká. Tak vy si řeknete, já to třeba můžu začít ošetřovat časem, že si začnu měřit čas odsaď sem. A ve skutečnosti, kdybychom si řekli, jak to děláme na tom STM, tak ty příklady najdete podobné.
Potom se na to podíváme ještě v detailu. My už teda, protože nemáme nějaké prostředí, které nám to celé skovalo, musíme to řešit od základu, takže musíme si natáhnout nějaké obslužné knihovny, které se nám postarají o časovače a o ty samotné vstupně výstupní porty. Uděláme si ten arduinovský setup, že? A potom si uděláme tu hlavní funkci, kde bude ta smyčka, která běží do nekonečna, a tady si uděláme to čekání. Jsme na tom úplně stejně a vůbec nic jsme nezískali. Jo? My to udělali jinak. Pokud bychom nepoužívali, je to ještě tak jenom pro zajímavost, pokud byste nepoužívali potom volání těch knihoven, které vám tady ta otevřená třeba knihovna nabízí, tak vy vlastně u toho procesoru můžete jít až na ty samotné registry. A to je potom opravdu jako pro lidi, kteří dělají v assembleru, tak si řeknou, to je super, to je high level, to je bomba, nemusím to řešit spoustu. A pro nás, kteří tomu jak kdyby vůbec nerozumíme, tak si říkám, pane bože, co to má znamenat. Ale vlastně jenom jdete na ty registry, to znamená vlastně v tom hardwareu, na ty jednotlivé nejnižší úrovně a jim nastavujete ty samotné bity. Ale říkám, pro ty, co dělají vasáku, prostě toto už jako je bomba. To už někdo si s tím pohrál, nadefinoval všechny vlastně ty registrové volání a já už si jenom nahazuju. Ale v principu mám to samé, nastavím si nějakým způsobem základní prostě výstupy těch pinů, jdu do té hlavní smyčky a tady prostě spím, to je to, co dělám. Nebo čekám, pardon, spím je právě špatné slovo. Čekám. A zjistíte, že opravdu se do toho musíte ponořit daleko hlouběji, než my vám to Arduino, ne, ona vám to neskovává, já to nechci úplně říct, vy ty možnosti máte stejné, ale protože ta komunita je postavena na jiném principu, tak to nenajdete. Tady ty příklady se vám prostě skryjí a vy zjistíte, že ty dveře se jako kdyby nikdy nechcou otevřít. Co by byl správný způsob? Správný způsob by byl si nadefinovat časováč pomocí takovéhle dlouhé řádky kódu, která ve skutečnosti po tom, co si to projdete, není až tak složitá. Vy ten časovač jenom resetujete, nastavíte mu nějaký mod, v dokumentaci si musíte načíst jaký, ukážu vám tu dokumentaci potom. Umíte mu nastavovat parametry, ale protože používáte volání té knihovny a čtete, tak vám to dává smysl, protože to je ta knihovna pro lidi, tak prostě se to spojuje. Kdybyste používali tu oficiální dokumentaci, tak tady některé ty funkce smysl dávají a některé vás zavedou jako kdyby úplně špatným směrem. Proto já bych i doporučil ten OPCM 3 projekt. Nastavíte si ten časováč a řeknete mu, aby generoval interrupt v tady těchto daných intervalech. Nachytáte si obsluhu toho interruptu, která potom vždycky v těch daných okamžicích probíhá. My tady můžeme použít potom nějakou jako lehkou funkci, jakože jenom toggle, to znamená, přepneme tu letku, když je zaplá, tak ji zasne, a když ne, tak ji rožne. A ten procesor uspíme. A v tom vězí jádro výhody zase toho ARMu. On teďka totiž spí a nespotřebovává žádnou energii. A probudí se jenom v okamžiku, kdy probíhá tady ta rutina, proto aby tu letku zapnul a zase uspí se. A pro nás se to zdá, že to je prostě co 2 vteřiny nebo co třeba 50 milisekund, ale ten procesor většinu času už teďka prospí a nepije mi šťávu z těch baterik. Toto je pro mě ten nejzákladnější rozdíl od Arduino jako takového. Teď patře, já musím říct, že jak jsem řešil ten Trezor, tak jsem si nastavil pár časovačů a na těch časovačí jsem měl jako většinu kódu. Ani právě, co říkáte, pane. Časovače mají všechny mikrořadiče, co znám. Tak, to chci říct, tak. Microchipy má, Cortexy má, je to jenom otázka programátorského přístupu, co použije. Přesně tak, přesně tak. Ale ten hardware, který uvádí jako rozdíl mezi jedinou. Ne, ano, já si souhlasím. To je v podstatě všechno, mají dobré. Přesně jak říkáte, tady je rozdíl, a zase jenom, když si dáme největší rozdíl jako těch Little Bits, potom pojďme k tomu Arduino a potom dále, je hodně lidí, kteří řeknou, proč Arduino, když ten Atmel mě bude stát tolik a tolik peněz. Programátor stejně doma mám, složím si to za 30, za 50 korun a hodně lidí řeknou, ale já si to nechci jak kdyby vyrábět a ta cena už dneska spadla tak nízko, že můžu vzít ten projekt jako kdyby použít kdekoliv bez toho, že bych něco dělal. Ale, a to zpátky chci dojít tomu jako kdyby principu, ta komunita mě vede trošičku tím způsobem, jakože netrápit se tím celým. Jakože to neřeším, nějaké časovače, nějaké věci, ale co si jako kdyby v tom nikdy neuvědomíme, je to, že ten problém je samozřejmě, protože nejsme, že ti programátoři, kteří se tím neživí každý den, a to je zase ten princip toho, proč to tak je, kdyby jsme byli programátoři,
tak si tu desku navrhneme sami a uděláme, a my to tady na to nemáme ty znalosti. My jediné, co chceme udělat, je na tom serveru stisknout to tlačítko. Protože to, co jsme, je třeba webový programátoři, nebo no, nechci to říct jako špatně, kopeme lopatou, to bychom asi možná, ale manažer, a proč ne? Jo, je spousta lidí, kteří se elektronikou zabývají, nebo jo, tady měla věc má jenom ze zájmu. Promiňte, že vám do toho vstupuju. Já jsem zasáhl v podstatě, jestli se to dá říct takhle, jenom proto, že já nevím jak na ostatní, ale na mne ten váš příspěvek myslím právě tak, že rozdíl mezi Arduinem a mezi Cortexem je právě v tom hardwareu, který ne. Jakoby, a je Atmelem, jo? Ano, a Cortex má. Ano, máte pravdu. Takže to v tom to nevím. Ne, děkuju, to jako pokud by tak vyznělo, tak jako samozřejmě rozhodně upravme. Ano, ano. A ty říkáš, že to je spíš v tom přístupu. Je to v tom přístupu jako takovém. Jo, je to v tom přístupu, ale to je dobře. Já to jako nevidím jako špatnou věc, jo, protože pro nás jako obyčejné lidi, pokud by někdo začal Arduino tímhletím, tak to položíte, jdete pryč. Je právě přijde, že to Arduino se rozjelo právě kvůli tomu. Ano, přesně prostě, tak, přesně tak. Musíš prostě strašně moc zjednodušovat věci, aby tak, si ta masa si toho všimla, tak, to používá. Ano. To je spíš jako další level. Jako... Tak, a to je tak, jo. Přesně tak. Tak, trošičku jenom prakticky. Samozřejmě ten popis té instalace v Linuxu je takový poměrně jako strohý, jako ten Linux celý. Přeskočíme, to jsme zmínili. Váš oblíbený správce balíčku. To, co potřebujete řešit, je samotný překladač. To znamená, ty překladače existují, jsou zkompilované, jsou k dispozici. Red Hat, Debian, Ubuntu. Všechny tyhle ty věci v podstatě existuje. Jediné, co musíte vědět, je, že potřebujete ten překladač jako takový. Jo? To je v podstatě ten jediný potřebný prvek. A zase, pokud byste chtěli, a já se tady vrátím zpátky, řešit přímo tu originál STM knihovnu, tak získáváte zase jiné možnosti. Totiž on ten development board, tím, že má to USB rozhraní, tak používá něco, čemu STM říká ST-Link. A krom toho, že vám to dává možnost lít program do toho ARMu jako takového, tak vy máte možnost se napojit i zpětně na ten procesor a dělat lehce třeba debug. To znamená GDB, nebo potom grafické nastavby na GDB, nad debugováním, vlastně standardy normálně fungují. A máte možnost si posílat zpátky jako kdyby věci pro debugování jako takové. Pokud GDB používáte, pokud to neřešíte stylem, jako to třeba řeším já, posílám to zpátky seriovou linkou. Jo, ale to jde zase malinko k tomu, že vy pokud vezmete a řeknete si, tak ten chip jako takový je levnější než Arduino, ale ten board už mě stojí na nějaké peníze, a pokud bych si chtěl rozmístit na jeden úl, druhý na druhý, třetí, čtvrtý, tak stejně potom musím jít a začít si to navrhovat sám, což tady, no záleží, jak ještě použijete form factor, že jo, u těch nemusí mít všechno přímo na PCBčku jako takový. Takže, v podstatě, v Linuxu naprosto jednoduché, jenom instalace samotného vlastně GCC, připraveného už pro ty Cortexové desky. No a ještě budete potřebovat potom nějaké standardní knihovny, proto ať některé věci třeba nemusíte řešit sami, to znamená nějaký převod charakteru třeba na Integry nebo spousta dalších věcí kolem toho. Takže je tam ještě vlastně doplňková knihovna, a ta se z nějakého zásadního, nevím proč, důvodu teda, jmenuje nová knihovna. Takže to může být takové trošičku matoucí, nicméně nějaký historický důvod tam je, nechci to úplně komplikovat. No a potom samozřejmě, pokud si řeknete, že použijete ten LeapOpenCL3 projekt, tak samozřejmě pomocí Gitu stáhnete knihovnu a k němu spoustu krásných příkladů. Samotná kompilace, jak jsme se tady trošičku dívali, pojďme sem, a samotný vývoj je teda postavený na makefile tady, s tím, že protože těch variant těch procesorů je ohromná tuna, tak úplně od začátku si řeknete, tady nic není, jenom samé inklody. Proč? Protože oni podle té konkrétní varianty, podle té konkrétní varianty toho procesoru potom vlastně linkují správné jako kdyby věci dohromady. To znamená, mám F1, mám F2, mám F3, mám F4. Nemusím tohleto celé řešit. A jako kdyby ten projekt to řeší celé za mě. Jaký by byl příklad toho? Kdybyste si to chtěli řešit celé úplně sami, pojďme možná zpátky tady na ten příklad s tím motorem. Tady. Tři minutky. Už musím to
Jo? Mm-hmm. Super, dobře. Pokud si to budete chtít řešit celé sami, tak zjistíte, že je to poměrně komplexní nastavit ten makefile, udělat, pohrát si s tím a ten výsledek není úplně, jako není to špatné, jo, funguje to, ale tak jak to je dneska nachystané v tom libopencm3 projektu, je naprosto suprovní a vy máte možnost opravdu vzít a neřešit vůbec nic. Jediné, co tam máte napsáno, je jméno toho samotného projektu a já tady mám teda ještě upravičky pro ten STM loader, to znamená pro nějakým způsobem programy, který mi řeší to nahrávání, to nemusím z příkazové řádky řešit pořád sám. Tak, pojďme ještě zpátky. Výborně. Už jsme skoro na konci. Tak, a zase jdeme zpátky k tomu, to znamená, fungujeme na makefile, všechno ostatní bude probíhat v konzoli, to znamená zase žádné úžasné, luxusní, vizuální, grafické, ale jste v tom, v Sublime, v Vimu, v čem chcete. Já bych se jenom možná malinko zmínil to, že samozřejmě pokud byste chtěli, tak asi není jako veliký problém napojit to na Eclipse nebo na další jako kdyby rozšířené věci, pokud je to, co řešíte ve skutečnosti, je to vlastně pořád jenom C-čko, že? No, toto už jsme zmínili, jinak pokud byste chtěli používat ten debugger, tak samozřejmě potřebujete ještě zase zkompilovaný pro tu ARMovou platformu, takže existuje a je v tom balíčku vlastně GDB ARM EABI dostupný. Tak tady jenom zase pro ty, kteří neřeší to běžně v tom hardwareu, tak pro nás, pro které hardware je černá magie, tak je naprosto krásné jako být schopni se rozvědět spoustu věcí, totiž je můžeme vzít a buď to použít přímo přístup k registru a nastavit si na registru nějaký konkrétní bit, anebo můžu použít funkci. A výhoda je, tady zase se bavíme o optimalizaci, pokud použiju funkci, tady to není dobrý příklad, mám další stránku dál, tak se může stát, že zatímco ta funkce bude počítat nějaké věci a zabere mi spoustu cyklů, tak tady jsem to nastavil v jednom cyklu procesoru. A zase, je to o té úrovni, že jo? Když si to chci dělat v tom Arduinu a ani mě tak nezajímá, co se děje na pozadí, tak to neřeším, ať si to tam dělá, co chce. Pokud to chci řešit na úrovni, jakože už mě ten čas trošku zajímá, tak bych to třeba řešil tady. Uděláme si dobrý příklad nastavení serverového portu. Klasická prostě funkce, která je čitelná, nastavím si baud rate, na kterém usartu a jakou rychlost. To, co se tam ve skutečnosti děje, někde v těch knihovnách dole, je, že oni spočítají clock, udělají toto, samozřejmě to celé může proběhnout najednou a taky nemusí, podle toho, jaká funkce to byla. Protože se to větví na ty různé podskupiny procesorů, tak ten kód je přenositelný potom zase mezi těmi procesory nějakým způsobem, tak pro vás to znamená, že třeba nějaká hloupá inicializace sériového portu zabere třeba 20 cyklů, místo toho by byl jeden, to je jenom extrémní příklad, ale zase je to o tom, o jaké úrovni se tady potom bavíme. Když jsem toto viděl poprvé, když jsem toto viděl poprvé, tak jsem si řekl, toto prostě nedává smysl, jak se v tom může někdo orientovat. V okamžiku, kdy se začnete dívat do těch dokumentací, tak i pro běžné lidi, toto je čitelná věc a řeknete si, aha, není to špatné, i tak, pro mě je asi daleko jednodušší použít tento příklad, než nastavovat to přímo na registrech jako takových. Tak, no a zase zpátky ještě k těm komunitám, toto je jako řekněme slabá stránka toho programování v těch jednočipech, které nejsou silné komunitně, totiž to, co máte a to, co je nejlepší, je referenční manuál, ale to je samozřejmě to, co zase ten výrobci dodává, výpisy registru. Nějaké takové jakože zbastlené, udělané věci, chytnu, nahraju kód, nezajímám se, jak funguje a jedu, už tam neexistuje. Jste v tom opravdu sami. To, co vám to na druhou stranu dá, jste viděli na začátku. Ta možnost krásně, protože vy to pochopíte, že jo? A to je, já si myslím, zase už potom ten krok dál, jakože mít tu snahu nejenom to rozběhat, ale potom to doladit a říct si, bude to pěkné a bude to fungovat tak, jak já jsem si představoval, a ne jak to někdo nachystal knihovně a už nemá možnost, nebo znalosti spíše, ani snahu to řešit dál. Tak a tady úplně nakonec potom jenom samotné zakreslení toho Cortexu jako jednoho z nich, F103, s tím, že zase na tom Arduino, pokud se podíváte na ty header a na ty piny, jak jsou nastavené, tak jsou prostě funkční už od toho roku 2006-2007, kde to vzniklo poprvé, až do dneška. Tady zase sedíte a pokaždé, když chcete něco řešit, budete hledat, kde která periferie je, jaké má možnosti. A zabijete tím spoustu času. Ale já si myslím, jakože další krok v tom našem hledání toho, jaké ty možnosti jsou, je to zajímavé. Říct si, nejdřív si to spojím na magnetech,
potom k tomu přidám Arduino, potom v tom začnu dělat další věci a potom se pokusím pochopit, jaké další možnosti mi to dává a pochopit to víc do hloubky. To jsme to pěkně vygradovali dneska. Děkuji vám za pozornost. Díky.